Dobrý večer, přátelé. Pátek, 21. hodina. Znáte to již po 79. tento páteční stream, kdy jsem tady sám opuštěný v oválné pracovně, prosím vás, a uh, jsem nažavený na to, se tady chvilku povídat s váma. Chvilku, hodím to tak do hodiny dneska. No, spousta věcí, byť to vypadá, že se nic pořádného neděje, ale dějou se věci, přátelé. Tak já vám chci na úvod říct, protože jsem dostal teď několik, během pár dnů několik plodných mailů, jo? <laughs> zpráv na Messengeru a tak. Zase jsem s velkým spožděním teď jako v odpovídání, ale protože některé věci nesnesou odkladu, tak uh, jsem, pravda, neférově, uh, jako předbíhal ve frontě, no to chci říct zkrátka. Pta, uh, někteří jste se ptali, jak dopadly okurky, protože, kdo se díváte pravidelně tady na streame, dívali jste se minulý pátek, tak uh, víte, že jsme tady okurkovou sezónu pojali po svém. No pojali, jako v tom případě, že pojal já, a to je hrozná zima. A Kvašené okurky, to teď jako tímto žijeme, a už jsem strhnul i některé kolegy z XTV. Kolega Lukáš, ještě na kolegyně sedí vedle, hlídají tady vysílání. A prosím vás, před chvílí jsem je načapal, jak si vytahli jednu kvašenou okurku, rozdělili rovný, rovným dílem, protože já mám spočítaný. A myslí si, že mě jako oblbnou, když jednu uh, odsud vezmou. No. Ale mě tak jako napadlo, abyste uh, z, taky z toho něco měli. Jak bych byl rád, kdybych vám tak přes ten uh, tady, tak přes to vysílání mohl dál ochutnat, protože oni se opravdu povedli, a zatím čtyři, pět, šest lidí, kteří to ochutnali, tak všichni žijou. Představte si, všichni žijou a jsou v pořádku a byli nadšení kvalitou a vším. A já jsem si říkal, že to dneska udělám jinak. Jste si možná už někteří, nebo si vzpomenete, když jsme tady měli s Manerem, partnerskou firmou naší, tak takovou tu soutěž o velký banány v čokoládě, ty velké krabice, tak jsme tenkrát říkali, že pokud jste někdo tady blízko, v dojezdové vzdálenosti, tak do hodinky, tak abyste přijeli. A tenkrát jsem někdo přijel, asi tři lidi, prosím. Jo. A dneska nebudu vymýšlet žádnou trapnou soutěžní otázku, abyste mohli, jsou vždycky trošku trapné, jednoduchý dávám prostě, no, abyste, aby měli všichni stejnou šanci, aby to nebylo intelektuálně náročné a tím, abychom nevyřadili. Uh, jasně, ze soutěž nikoho. No, kdybyste náhodou někdo byli tady tak v dojezdové vzdálenosti, tady budeme tak uh, uh, do desíti, tak prosím vás, dneska nebude soutěž klasická. Kdybyste chtěli přijet během streamu a netahám vás do vysílání, ale tady kolegové by to s váma vyřídili, tak přijďte, jestli jste někde po Praze nebo úplně těsně tady někde v centru, my jsme hlavně vedle hlavního nádraží, Vilozonova 10, vchod z boku, zvonek XTV. Tak já tady mám dneska celkem tři nebo čtyři plechovky Maner z s... kakajem Maner, skvělý. A dneska je soutěž taková, že kdybyste chtěli přijet, tak napište na stream Zavináč XTV teď a že jedete, a kolegové budou číhat u dveří, až zazvoníte. Ale abyste získali tady od nás ty manerky nebo tu kakao manér, má to jednu podmínku, nemusíte odpovídat žádnou soutěžní otázku, ale musíte sníst jednu okurku, kvašenou, na vlastní riziko. Kdybyste chtěli, přijďte, uvidíme. Dneska už se asi přátelé nedovíte, jak to dopadlo, jestli někdo během streamu přijel, možná tady kolegové na mě zaťukají, ale pravděpodobně to tam vyřídí vepředu a tak já vám řeknu příště, jak to dopadlo. Chápu, že to je mírně diskriminační, že vy, co se díváte tady různě po světě, tady v Karadě někdo, že nebo to tak je to pro vás těžký, jste mimo hru, ale je to výjimka, je to výjimka, je to, abychom prodali prostě umění nakládat, nenakládat, vyrobit kvašené okurky. Je to pravda, našel jsem v tom trošku smysl života. <laughs> A když mě to někdo pochválí, tak mám větší radost, než když mě pochválíte cokoliv jiného. A já musím říct neskromně, prosím vás opravdu upřímně, ono se to opravdu povedlo. Takže jestli jste někde blízko, pojďte, jo, napište mail, aby kolegové viděli, stream, Vináč xt, oni tam u toho někde Sedějí, pomlouvají mě, dělají si srandu z toho, jak tady koktám a mm, tak, ať mají nějakou činnost hmm. Lukáš a mm, kolegyně ještě. No, právo první noci má dneska Pavel19501, no aspoň, a píše jenom všem krásný večer, tak. To je prostě stručná, jasná věc. A my, milí uh, Pavle, děkujeme, tak jste napsal první dneska. Když budete hodný, píše Macko, úskon, Mačko, když budete hodný, prozradím vám tajemství kapitána Monráby, vím vše. Tak prosím vás, uh, to mě teda zajímá opravdu mimořádně. Jestli víte něco o Monrábovi, určitě pište okamžitě. Neprodleně střelbytě, protože do této chvíle, zase nechci tady zasvěcovat teď úplně, vy co nevíte, kdo, kdo je nebo byl kapitán Monrába, ale já to zase na druhou stranu vezmu velmi uh, rychle, když to tady napíšete a um, budeme to mít hned vyřešeno. Tady někdo píše, pátek bez hosta, je, bude host a tak dále, nebude v pátek, není nikdy host ale Milada šestka, že Vašek Medek má taky šestku, tady Martin Martin má šestku, Roman Suchoň má šestku, to už je hodně těch šestek. A vy víte, co to znamená, až mají šestku. Jozef Černý má šestku, Sl Skopova Škopová má šestku, ještě někdo? Nikdo nezapomněl. No. Tak co tady ještě, tak prosím vás, s tím monorábou jako jsem, já doufám, že to nepřehlídnu, protože mi to tady nějak strašně skáče. Tady píše Huawei, e, o co tady jde? Tady nejdu bez vonic, prosím vás, e, 2918, tady Nick, e, dobrá rada, pane Huawei, nestrácíte čas a běžte rovnou na jiný kanál, protože tady z je to takové plácání bez duše a o ničem a prostě je to tady o ničem. Tak, Roman píše, bude host tady, no nebude host, Roman píše, mě tady je dneska moucha tady lítá, to co je co, nějaký odposlech nebo něco, ale já ji vykouřím, nebojte se. Roman, dobrý večer, nerad prudím, ale na DVTV pan Šarapatka, než zase Šarapatka, říkal, že jste plagiátor, své práce na vysoké škole, nerozumím, je to jako pravda? <laughs> Když to říká Šarapatka, ne, je, to není moc žertování. Já jsem na toto téma dostal několik nepříjemných mailů a m, m, natočil jsem o tom video. Je to nejlepší, jak ty věci vysvětlit. Pan Šarapatka leže velmi často, to už jako, m, taky už byl přichycen sem při tak bych to nerad. Není to, pravda, není to pravda, Šarapatka leže a vysvětlím to brzo. Ve videu, které vám tady pustím na kanále Xaver Live, zatím jako předkrm, abyste pochopili potom souvislosti. Velmi snadno se podívejte na video, které nese název Špína jménem Šrapatka. Tam se dozvíte ponouše vlastně. Roka půl staré nebo jak dlouho má 100 tisíc, nebo 110 tisíc zhlédnutí úspěšné video. A m, tak, abyste měli pokračování a pak, když vás to zajímá, jestli vás to nezajímá, jak se na to vykašlete a je to. A m, potom budete rozumět uh, tomu videu, který pustím kdy začátkem příštího týdne. Tak to jen tak samozřejmě, že to není pravda a už že, s tím plagiátorstvím. A m, protože se mi na to ptali už v českém rozlase tak jako tuto konkrétní jednu prokazatelnou lež už bohužel musím nějak řešit. Tak. Zdař Bůh, zdravím, z Raspenavy píše, z zdravíme do Raspenavy. Hezký páteční večer všem přátelům Xavera. Xaverov, díky za páteční povídání, píše Miroslava Růžičková a Mirek píše, po hodně dlouhé době jsem konečně stihnul živý stream. Správně. Velmi správně. Já si tedy zapálím. Si řeknu k tomu ještě jednu tady k hlení. Já nevím, jestli to bylo vždycky. Nebo jestli to teď poslední dobou pozoruju. Já nevím, jako jestli to náhodou není teď tím, jak... Hm, tady máme ty strážce pravdy a ty uh, uh, vyráběče nebo výrobce dobrá. Jestli to náhodou není jako tím, já mám pocit, že se čím dál víc, že tady se cím, čím dál víc pohubilo lidí, kteří mají pocit, že by měli někomu do něčeho mluvit, že by měli někoho umravňovat, že by měli někomu říkat, co má dělat, co nemá dělat. A ne, že by mě to nějak jako tankovalo, je to, je to trošku jedno, ale až mě to překvapuje, že se kolik lidí je ochotno napsat, prostě sednout k mailu nebo k messengeru a psát vám o tom, nekuřte, je to hnusný a nezdravý, je to zubněte. samozřejmě máte pravdu vše, ve všem a mě pořád jako milejší, když <laughs> stará o sebe a co na to jako prostě říct, no tak uh, nech, každý má nějaký svůj, Vlastně svůj postoj, možná i nějaký svůj problém, nějakou svoji závislost, tyhle, co to je. A vy za mě nevyřešíte, já za vás taky problémy neřeším, možná je to jako v tom, že si že to píšou jako lidi, kteří často možná nevědí sami, co se sebou, nevím, možný všechno. Na mě to nemá jako žádný vliv, jestli vám to natolik jako odporný, tady hulení, ani co všechno, tak říkám to občas to taky i jako trošku podrážděný, odepíšu těm lidem, běžte koukat na jiný kanál, <laughs> někam, kde se nehulí. Ono už se vlastně nehulí skoro na všech kanálech. No tak, to je takový ale není to vůbec důležitý. E, škopová, slečna Škopová asi, nebo tak, nevím, co může. Dobrý večer všem. No to, pěkný, krásný má, to je pěkný, krásná máte Škopová, krásný jméno. Jiří Laurin, pane veselý včerejší dostřel, byl super, jedna plus. To, prosím vás, vůbec nechci odnotit. Já jsem byl pozvaný do mm, a rozstřelu na i dnes. Nepředpokládal jsem, že na mě vytáhnou nejtěžší kaliber, tedy samotného pana A bylo to takový, jako, protože se to vysílalo živě, ono se to netáčí. Přišel takový nabroušený jako pan Ples. Jo. Já jsem si říkal, že to bude nějaký ostrý, ale uh, nakonec otázky. No. Tak, já jsem se na to ještě nepodívá. Chtěl jsem včera večer, pak jsem zapomněl, podívám se dnes. Ale mm, dostal jsem pár jako, kritických e, zpráv, už něco se to týkalo tam. Žádkou krátkou paměť. Ještě vidíte všem ty výpadky paměti do toho, že je kritické místo. Ale tak co, tak člověk tam do takových pořadů má jít, zejména když jako se za něco zodpovídá, aspoň trošku. Nové studio je krásné, píše Pavel Šilan a profesionální. Stejně si kladu otázku, k čemu to XTV vlastně je, protože kdyby se vám něco stalo, tak to mohu zavřít. <laughs> to už zdaleka tak není. To už zdaleka tak není, protože na, na XTV, pravda teď přes to moc ne, ale na XTV moderuje paní Bobošíková, moderuje Štěpánka Duchková. Uh, jedna ještě nová paní moderátorka pravděpodobně uh, přijde hned po konci prázdnin. Takže to, že tam jako sedím teď já převážně, tak uh, je trošku způsobeno teď jako létem. Jo? Ono totiž spousta lidí taky chtějí v letě na dovolenou, taková drzost. Jako, ale um, tak já nikam nejdu, jsem tady, tak jsem se s kolegama domluvil, že teď budu točit, co to půjde a od září to bude volnější, ačkoliv jsme na poradě projednávali, že budeme mít jakési předvolební debaty a byl bych rád, kdyby mi kolegové svěřili a komu jinému by to taky svěřili, že nevím, jestli na to nebude mít paní Bobošíková určitě čas, uvidíme. Dobrý večer, pan Plesl by byl taky dobrý komentátor, nechtěl byste ho zla já jsem to tam včera říkal, protože už jsme se několikrát o tom bavili na poradě, že bychom ten tým lidí, co chodí komentovat potrženo, sečteno, rádi rozšířili. Zatím pan Tlustý, paní Stoneková, pan Holec a Ondřej Hejma. Je jedna varianta, rozšířit to ještě o jednoho nebo o dva respondenty a jednou za, za měsíc a půl by na ně vycházela ta směna, jo, jak se říká. No a pak mám ještě druhou variantu, což už tady můžu říct bez ohledu na to, jak to dopadne, protože, protože to je jedno, jak to dopadne, to uvidíme. Přemýšlíme o tom, že by Ondřej Hejma a... Petr Holec, měli svůj pořád a tím pádem bychom dali někoho ještě dalšího do potrženosti a zcela jistě, jo. Ale dnes jsme zrovna natáčeli s Petrem Holcem, trošku jsme se tak o tom akademicky bavili. Já o té věci jako rozhodnout nemohu, to pan náš, pan vedoucí, pan Šéf, který nakonec je to tak správně, protože má tu zodpovědnost. A mně by se to líbilo. Otázka je, jestli se pánové shodnou na nějakém tvaru. Já jakousi představu mám, ale to asi není důležité. Každopádně to, co tady jste psal vy, jako kdybych já nebo zesnul nebo cokoliv, tak. Na to existuje jednoduchá poučka, jo, kterou jsem si mnohokrát v životě ověřil, že existuje. E, říká se, že nepostradatelných lidí e, jsou plní žbytově, víte, a jako jsem si kdysi nedokázal představit, že e, z frekvence jedna odejde dejitka sterová, to jsme tam mnoho let vysílali v takovém jako pořadí, Petr Novotný, Lucie Výborná, já a Jitka Asterová každý den, tak jsem si říkal, to když jeden z toho týmu jako vypadne, tak uh, to super jako, co, co, jak to bude vypadat. A zjistil jsem pak, Astereka v klidu odešla, že? a ono to jelo dál, pak odešla Lucie Výborná na radiožurnál, zase se nic nedělo, odešel Petr Novotnej na country rádio, <laughs> zase se nic nedělo. A pak jsem odešel, já zase se děl. Takže ono, to, jsou, to, je optický klam. Víte? Aldo, Aldo, zdraví z Irska. Aldo, Aldo, 20 Eček, díky za to. A škoda, že jste Aldo v Irsku, no. Mohl jste přijet teď tady jako do XTV na Vokurku a na, na Manerku. To je jako dobrá kombinace, mimochodem. Někdo se mě ptali, <laughs> Sandro CZ Kilo, na život, to je dobrý, na život, to mě až dojelo teď, jak na život, uh, jestli kakao pijete, vychutnal jsem ho, jsem, je to dobrý, jako, já nepiju moc jako mlíko, v žádných podobách, takže, a do nerodrinku se to nasypat nedá, nekdo. takže já... Jsem to ochutnal postivě a vím od Alda koláčka, který mu věřím, že to je nejkvalitnější kakao na trhu. No. Tak proč, proč ne? Na život, to je hezký. No, nevím, co jsem vám to tady říkal už, ale existuje výborný film, který se jmenuje Lék na život. Jestli jste to ne. Možná už se teď opakuju. Jo. Ani nevím, na které jestli to je na iTunes, nebo kde jsem to viděl. A hmm. na Netflixu někde. A je to americký, myslím, že film. A výborný, výborně natočený, moc se mi to líbí. Dělal jsem se to už dvakrát nebo třikrát. A zajímavý, je tam hlavně, jsou tam strašně zajímavé obrázky, jako kamere, kamera, zajímavě vymyšlená, natočená. A zaujalo mě, že ten pán, co dělá hlavní kameru, je absolventem pražské famu ha, a, v Hollywoodu točí prostě takovýhle krásný filmy. Jestli jste to neviděli, tak se na to podívejte. Mám pro vás ještě jeden tip dneska. Tak už nevím, jestli jsem to ten náhodou neříkal, ale opakování, že je známka počínající demence, pravda, ale matkou taky moudrosti a um, tak to v nejhorším zopaku. A abych nezapomněl, jak to udělám hned. Počkejte, když se podívám, tady bylo něco. Zdeněk kutka, Xavere, máte krásný nový prsten, což jo, jo to je jako, je krásný, škoda, že vám ho nemůžu ukázat. A na podruhý, protože první byl hrozně moc papežský a je to takový jako, je pro mě velmi osobní ten, prsten Z mnoha důvodů. Jo, já jsem to nedořekl o tom Pleslovi. No, tak jsem tam pana Plesla samozřejmě, jsem mu to tam vyslovil, to přání, kdyby byl ochoten přijít. A on říkal, že o tom můžeme uvažovat. Takový pan šéf, jak to řekne, můžeme uvažovat, tak je tam jakási kapička naděje. Nejlepší ukázka šířitelů dobra, píše Vašek Medek, byla v demoličním jménu. Jako, to je šířitele dobrá, to je zhubná věc, přátelé. Já jsem na to čím dál alergičtější A moc krásně to vlastně Ringoček popsal v nějakém rozhovoru. A já to používám, ale musím, musím to říkat, že to je... Uh, že to je autorství Ringa, protože <laughs> že to jsou ti vytvařeči dobra, kteří u vás jednoho dne zazvoní a řeknou: Přivezli jsme vám kamion dobra, tak buďte šťastní, nebo vám rozbijeme držku. No. Tady někdo připomíná Osmanyho košile. Já už jsem to taky říkal. To se nám posunulo s tou košilí. Prosím vás, jenom aby bylo jasno. No? Na košili, na košili se pracuje, bude. Říkal of, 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 of pan, se jako jsme ten jeho partner, že prostě mistr na tom tráví spoustu času a už se ponořil do úvah a už má materiál a tak. Vydržte pár týdnů já myslím, že na to dojde během prázdniny. To je jako zajímavé. Z košilí mám velký plán, to vyprávím. Existuje skvělý film Hitler ze zla, kdy jsme u těch typů, já ho znám dobře. Je výborný a mně se teda ještě jako z, této, z tohoto ranku víc líbí film, který se jmenuje Pát třetí říše. To je jako ostrý. A zejména ta, ta role Hitlera, jak je tam obsazená nějakým tím rakouským hercem, je prostě dokonalá. Nedávno jsem se díval na internetu, co takový herec dneska dělá, to byla určitě životní role, a zjistil jsem, že on před pár lety jako zemřel. Jo. Tak. Říkal jsem, že jsme dnes natáčeli s Petrem Holcem, takže vám pustím ukázku z dnešního natáčení a podotýkám, že v pondělí na XTV potrženo, sečteno, samozřejmě e, dopoledne e, se tam to video někdy objeví na www.xtv.cz. E, ještě zároveň poděkuji, abych to měl z krku za kolegy, za podporu vás všech, kteří podporujete XTV na transparentním účtu, anebo si třeba koupíte něco na e-shopu, anebo si dáte premium e, verzi bez reklam, tam vás nebudou obtěžovat žádný reklamy a my jsme za to rádi, protože věřte, že tím pomáháte financovat poctivý projekt. Ostatně, pokud jste viděli to video, o kterým mě kolegové požádali, abych natočil jako poděkování za to, že vy diváci, diváci tady streamu taky a tak, jste nám pomohli vybudovat to nový studio, co pomohli vlastně z toho celý zaplatili vy a e, FITES, můj oblíbený FITES. Tak, přátelé, jak bude vypadat video e, pondělní s Petrem Holcem, tady je krátká ukázka, podívejte se. Zemanova dovolená byla bez nafukovacího člunu. Pane Já. Holče, představte si, e, počasí plavbě nepřálo by, řekl Ovčáček. Já jsem se chtěl teď zeptat, co to je za pána. Ovčáček, to je prezident na... To je Miloš Zeman. A kdo to je? To je, to je prezident České republiky. Já už jsem ho tak dlouho neviděl. Dlouho to neviděl. Ale... Já... já jsem se bál, že jestli tak s tím má neví, dovolenou taky. Byl vám, na tom neví. člunu nějak tři měsíce nebo, nebo tak už dlouho? Jo. Já už si ani nespomínám, kdy jsem slyšel jeho sitý tembr. nebo slyšel nějaký bonmot a nebo ho viděl. Ještě prezidentem Téhle země. Je prezidentem te, téhle země, můžete být klidný, jako když míříte na lva, ale to první, ta první věta svědčí o tom, že už svět není, co býval. A nikdy nebude. Všechno nebude. jinak. A bez nafukovacího člunu. To už nemůže být množema, ne? Bez nafukovacího člunu. Ale hlavně počasí plavby nepřálo byly velký vlny asi, nebo něco Věděl Jiří, Jiří Ovčáč, dělal blony, nebo? <laughs> Já nevím. Ale víte, na druhou stranu, vždycky, když jsem ho viděl těch fotkách, tak on tak vypadal šťastně na tom člunu. To je takový slunce seno jahody, ne? Naše tady národní, ne? Prezidentský ten, no. ten člun. Nebo kameňák taky. No. Něco mezi, ne? No, ale proč ne? teď jako? to lid chce vidět, ne? Lid to chce. Já to chci teda. A patří to v hradu, ne? Si už. Já jsem si mnohokrát říkal, že by na to mohli prodávat vstupenky. okolí toho, rybníku, jako a... když je výlov, jak stojí ti lidi okolo rybníka. A lidé by tleskali, vy reportéři byste o tom informovali širokou veřejnost, sportovní komentátoři z Kavčíhorby to komentovali odborně. Jakub Železný, ten by se ne neotrhnul od sportovný. Facebooku. No, ten by se neotrhl. A Ale rozumí sportu. Jakub Železný rozumí všemu. Toho ne, to, toho, toho Tady já toho nemohu cenňujte. nějak reagovat. Já můžu. Já to klidně řeknu za vás. Vy můžete, no, bych byl rád, by to někdo řekl za mě. Ale asi, jak se řekl Výlov, a, a, nakonec by si mohl někdo prezidenta vylovit, ne? Na tom to, ne, to, je zase, prémie, to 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 by byla prémie, to byla, to, ne, to ne, co? Ne? To už přeháníme, to ne, to nemůžeme. To bychom snižovali vážnost jo? úřadu. To přišel lidový, tak víc, že lidový kontakt s prezidentem, že se ho vylovíte na členu z Rybníka. Ale říkal pan mluvčí Ovčáček, že již brzo promluví pan prezident. Já se slyš, že Je že tak brzy promluvím už. Ne, ne, Ale ne. tak to je dobře. Po prázdninách někdy teda uslyšíme. Nevím nic blížšího a ani nevím, kde to bude, jak to bude. Já řeknu, nemůžu se dočkat. Já tak jak, taky se, ne. jak jsem vás teď slyšel, tak, se tak nemůžu je to dočkat. prezident naší země? Co naděláme? Tak možná není na tom člunu kvůli tomu, že si připravuje ten proslov, ne? Může to být. Může to být. A všimáte si, že se nějak nerodí kandidáti prezidenčtí? že to ustalo. Už strašně dlouho nikdo neohlásil kandidatu. Počkejte, Pavel Novotný, myslíte, že, že, to nechystá? Pavel tak, to chystá. Ten podle mě uzra, ten, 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 se rodí jako permanentně. No ale nikdo neohlásil, víte, pan Soukup a pan Němcová, tak víte, všichni jako nikdo No nic. počkejte, nepochyb, Mirka ta to hlásí. No ta jo, a to to se už někdo nový chceme. A takže ta už je zrozená, ta už je urozená. Jo jo, tam už na tom pracujeme. Ale tak je, to je v ní, to, to, to přeci, to jste si všimnul. To je, to je prezidentský materiál. Je to, je to pravda. A vy nepřemýšlíte o tom? Ještě ne. Proč? Pak bych nemohl chodit sem k vám. Proč? No. Byste Prezidentu zjel, by se nehodil. V létě byste jezdil na člunů. Členů? V Otrokovicích někde ne? Vlakem? ČD? No. Abyste šel lidům příkladem. <laughs> No, potrženo se čteno. V pondělí. Eh, už se na to těším. Eh, komentuje tam celkem sedm věcí Petr Holec a s nadhledem, vtipně. A ku podivu jako nikoho neuráží. Je to takové jako fajn. Eh, takže to jenom, abyste věděli. Eh, podívejte. Eh, přišlo mě, a se teď jsem říkal před chvílí, že upřednostím několik mailů, které mi teď jako poslední dobu přišly. Jeden mi udělal obrovskou radost. Přišel mi mail od dámy, dívky 30 leté, no dívky, slečny, ne paní, to vlastně nevím, která už mi psala někdy před půl rokem, jo. protože četla v mojí knižce o Las Vegas, že mám metodu speciální moji na to, jak se nebát letadla. A tenkrát mi psala, že jako je to tam nedostatečně vysvětleno. Vlastně to tak trošku reklamovala. Tak jsem paní napsala, ti mi pošle telefon a volali jsme si a udělal jsem mi celý jako kázání takový, prosím vás, asi 20 minutový, jak se nebát letadla. A teď se prostě vrátila z Ameriky, jo, protože pracovně musela letět někam do Ameriky. A díky mně, napsala mail, se nebála. A já si říkám, že bych si měl nějaký, jako, na to nějaký kurzy, kdo se bojí lítat letadlem, tak, že bych mu to vysvětlil, v čem to spočívá. Tak zaprvé z toho mám radost, že jsem paní trošku pomohl a chtěl jsem tím říct, že jestli někdo z vás ten, ten problém má, napište. Já mám na to fakt metodu, kterou vám velmi rád třeba povyprávím někdy ten na streamu, když na to bude nálada nebo čas. Ale celý to začíná knížkou a teď k tomu jako mířím. Knížka, která je v češtině létání něco. Nemůžu vzpomenout, jak je to. Já jsem Idiot před dvě minuty tu knížku, jako mu bučili, možná ještě to díl, a už jsem ji nezískal zpět. Zajímalo by mě, jestli někdo náhodou to neznáte, protože to je prapočátek toho, jak se přestat bát v letadle. V té knížce je totiž vysvětlení úplně všechno, co způsobuje jednotlivé pohyby letadla nahoru, dolů, do stran a tak zvuky, kterých se bojí mnozí lidi. Co, to, co, se děje, když jsou rány ze spodu, co to děje, když máme pocit, že motor ubrále a tak. Všechno je to vysvětlené a když si to člověk jako rozumově uváží, tak je to poloviční stres potom. A jestli někdo náhodou víte, jak se ta knížka jmenuje, prosím vás napište mi to, já už si potom budu někde schánět. A nebo kdybyste se náhodou dívali někdo, komu jsem tu knížku počil, tak mi prosím vás, <laughs> Ale tady jako jsem si to vědom, je tady velmi malá pravděpodobnost. A potom už stačí uplatnit jako některé moje doplňkové metody a to nechám nikdy na jindy, protože je to tak jako důležitý. Ale tady je základ. A myslím, že by taková knížka měla být do každé rodiny, kde se někdo bojí lítat, protože teď je ta doba dovolených. A no, slyším tu a tam od různých lidí, jaký mají stres, i když letí jenom na ty krátké lety tady do Řecka, do Splitu, nebo chví, kam všude, někdo do Itálie, Tak no, to je jako let, který s takovýmto vědomím překoná to úplně lehce. Prosím, kdyby náhodou někdo si tu knížku znal, je v Češtině je taková brožurka, tak mi jenom napište třeba do mailu nebo přes xaver.cz, přes tu stránku internetovou, tam je kontaktní formulář, anebo na Messengeru, anebo kdekoliv. Budu za to rád. Krom toho, to ještě tady podotknu, že je dobré si za účelem policejním jazykem. Je dobré se podívat zkrátka na video, když byl hostem XTV pan pilot Hetzel, kapitán Hetzel David, což je u Korean Air, myslím teď aktuálně dřív u Emirates, Kapitán A380. A on to tam taky velmi dobře říká. Tak to je jeden typ. A to je tak, jako když přečtete třetinu té knížky, anebo tady na streamu s hostem, si na tom nedělním byl pan Michal Souček, což je zase kapitán 777, to je Boeing, myslím, že. A je to zejména zejména můj bývalý kolega z Frekvence 1, moderátor, který prostě Michal vždycky obavilo tak nějak lítání, že a nakonec čumím na Facebooku nebo na Instagramu, že Michal je pilotem u travel servisu někde, Bůh a teď je u Qatar Airways. No tak neuvěřitelný. ti lidi, co umí řídit letadlo, není to krása. Tak jenom díky, já se tady vzpomenu na jméno paní pisatelky, ale mám radost, že jsem se podílel na vašem um, letu trošku, že jste ztratila tu obavu. Jeden mail, který mě udělal radost. Pak uh, mě, prosím, uh, psala uh, taky bývalá kolegy, Musím říct, jedna, um, jestli, a to je fakt jako až uh, raze smutný, jako no, já nevím, překvapí, Uh, nebudu jmenovat kolegyní, protože znáte, a je to bezvadná, prostě fajn kámoška, hm, pracuje v médiích tak. Ale mě to prostě nedá to tady aspoň takto jako v náznaku neříct a taky mě vlastně zajímá váš názor, jo. Petr Rubel píše Němcou na ústav, pane, <laughs> pane Rubela. <laughs> vy posíláte skoro vždycky pěti kilo. Prosím vás, jenom ať nepřijdete na mizinu tady kvůli těmto věcem, ale děkuju, pracuje se na tom, pracuje se na tom. Jednoduchá cesta to nebude, ale snad to vyjde. No, ten váš názor, to mě zajímalo. Prostě kolegy psala, že by se mnou ráda vypila kafe, podotýkám ona, se ozala. Což mě v první, když jsem přečetl první řádky, tak mě to udělalo radost, protože jsme se neviděli několik let. A teď, teď čtu vlastně dál tu zprávu a ona píše, Já mi, že to myslí dobře a, a že to má i nějaký třeba racionální základ. Normálně tam psala, že by byla ráda, kdyby jsme se sešli někde, aby nás nikdo neviděl. <laughs> když jsem teď v té radě. To jako opravdu uh, není to knížka Letání bez strachu k Savere, píše Milan. Nějak podobně se to jmenovalo, ale ještě to ještě přemýšlej, Miladu. Uh, a já tyto věci nechápu, protože mám pocit, že se prostě pořád možná to souvisí s tím, jak kde jaký trouba strká nos do kde čeho má pocit, že má někoho kádrovat. Uh, já si mi to prostě nedalo neurazilo mě to, nenaštvalo, jenom jsem si říkal, že mě to rozesmutní od člověka, který ho roky znám, který zná mě a ví, jako, jak se v určitých situacích asi chová, nebo spoustu věcí, co spolu, spolu, zažili. A já nechápu, proč by nás nikdo jako nemohl nikde vidět. Jako. co, co by se, co by se stalo vždyť? přece jako to, že sedíte někde v nějaké radě, protože ona tam jako tak potom naznačila, že teď je to takové exponované, ta situace. Přece jako nezahrdává sebe menší příčinu k tomu, aby toto někoho nějak limitovalo. A už vůbec ne v tom, jestli se s někým potká, jestli se s někým baví nebo nebaví. Na tuto hru já nikdy jako nemůžu Dobrovolně naskočit. A třeba ale, jako té situaci křivdím, třeba je to tak normální. I kdyby prostě se dělo cokoliv, jak říkala Helena Růžičková, vždycky ona na tyto situace měla takovou vtipnou průpovídku. Helena, jak víte, určitě si pro řekněme, ostré slovo nešla nikdy moc daleko a ráda ho v tu pravou chvíli používala, tak já ho teď použiju taky, byť mě to kodex českého rozhlasu zakazuje, ale i mimo český rozhlas. A já to řeknu, jak to, to je, tam prostě slovo hovno v tom. Tak to Říkala vždycky, že i kdyby padaly hovna s háčkama a zachycovali se, tak tyto věci budu dělat tak, jak uznám za vhodný. Rob píše: Vítej v dizentu Xavere. Ano, víte, že to jako přijde, jako že bych jako by chtěl uh, skrývat. A, a poslední dobou to tak je. Jo. Já to slyším, jak jsou mnozí lidi vystresovaní z toho do telefonu, nic neříkejme, prostě jenom schůzku. A tak nechápu, protože kam se to všechno dostalo. Je to hrozně divný prostě. Chápu, že to může být jenom tak, že existuje spousta lidí, kteří čekají čekaj na chybu, aby někde psali nějaký spekulativní články a říkali tomu komentáře, a v podstatě to byla pomluva. Ale přece se tohoto, pane Bože, ne normální člověk nemůže nikdy bát. A tak, to jenom, tak jsem se e zamyslel. To byl takový můj komentář. <laughs> vlastně. Pardon. Lidi, co se nadměrně stresují, ať už letadle nebo jiným pres, eh, dopravním prostředkem, by měli zůstat doma, píše pan Šilhan. Ze stresu se na dovolené nedostanou, protože čeká cesta zpět. Nechápu mentalitu těchto lidí, pane Šiláne. To vám vysvětlím. Za prvé, ona to není vždycky dovolená. Tady konkrétní dáma, s kterou jsem si kolem toho psal, tak se jednalo o pracovní cestu, která se jí oddálila o půl roku kvůli covidu. A teď už nezbylo. Ne, ne, prostě by museli pracovat na jinou pozici nebo něco. A tak tam letět musela. To je jedna varianta. A pak druhá varianta je, máte pravdu, že se ze stresu na dovolené nedostanou. Jenže někdo tam jede na tu dovolenou taky kvůli manželce, kvůli manželovi, kvůli dětem nebo s partou kamarádů a prostě když parta rozhodne, že se pojede, nevím kam, na Korfu nebo kam se jezdí, no tak co, no tak... Uh, to tomu obětujete zkrátka, zejména, je-li to teda v tom partnerském životě, nebo, nedej bože, kvůli dětskám, že jo. Takže ono to tak úplně, úplně nemáte pravdu, někdy vás to jako donutí. Moc nerozumím tomu, když to má někdo jako, zvolí si cestu, jakože, kvůli práci musí pořád někde sedět v letadle a stresuje se a nesnáší, tak to je fakt jako ostrý. Takže, ale čo už, to tady nevyřešíme. Návod jsme dali, myslím, že jste tady už někdo psali název té knížky, asi to potom a, tady někde najdu a musím si ji sehnat. A založím si kurzy, jak se nebát v letadle a vy ke mně budete chodit potom. Tak mm, volat jen z kopule ponořenou v bazénu. <laughs> Jak dopadly kvašáky, píše pan rozehnal Luděk. Luďku, Rozehnalé, jak jsem tady pouštěl teď ukázku z pana Holce, tak už mě tady kolegové mezi dveřma ukazovali pana jednou ve žlutém tričku, který stačili jsme si tady říct, jenomže je tady jeden kousek od Žižkovské věže, přišel, Dostal manér kakao a ochutnal kvašáky a chválil je. Takže vy jste tady na začátku, Luďku nebyla si, tak mm, víte, že to, to, jako, to nemá kam zahnout, prostě. A já jsem to dělal tak poctivě na podruhý, že? Takže tam už nebyla. Já si že dokonce se díval na internetu skoro na všechny recepty, které na to jsou, zase u těch okurek, vidíte, kam mě to ve skutečnosti tahne, tak to vlastně nemohlo dopadnout jinak. Hmm. Jirka, maso, dobrý večer. Maso, ha? maso. Xavere, skvělý rozhovor na idnesu e a zároveň velmi výživná diskuze po článkem snad 1400 komentářů. <laughs> Já to nečtu. Z důvodu tak jako je to ztráta času a hlavně někdo vás tam chválí, někdo vás tam uráží, tak tu. Takže chválu, jako si říkáte, dobrý, bezvadný. A, a některé ty um, u, urážky fakt jako třeba mnohdy můžou zamrzet. Z preventivních důvodů nečtu diskuze téměř žádný. Tu a tam čtu diskuze tady. Na Xaver Live. Michal píše: Zdravíte tvůj druhý nejlepší kamarád ze Šumperka. Hmm, Nevím, jestli druhý. <laughs> Michal, víte, to je Michal, co nám tady pomáhal počítat zrnka kávy. Vy ho znáte tady z obrazovky. Uh, měl bys zase Michal, přijet, dostaneš manérky, že? Kvašáky teď tady máme. Ale hmm, nemáš čas, jasně, rozumím tomu. Letěl jsem s donucením jednou, Solun 1999. Litr Ferneta to vyřešil, Jiří Laurin. A to je právě to. Já si myslím, že největší chyba je, když se prostě někdo potřebuje setnout do toho letadla, má pocit, že tu nervozitu a ten stres nebo strach z toho letu vyřeší chlastem většina lidí, kteří to takto dělali, tvrdí, že to nefunguje. A nedej bože, když se sednete někde na letišti, abyste jako to dobře snášili, že? nebo lépe snášili ten let, Ono to má pak 3-4 hodiny zpoždění, vy mezi tím vystřízlivíte a lezete do toho letadla s kocovinou a je to ještě horší. Já jako Nepíč o tom vlastně ani nemám moc co tady vypravovat, ale znám to z mnoha vyprávění přátel, tuto situaci. Takže jenom chlast nedoporučujeme. Prosím. Tak, Oskar tady píše: Zdravím z odpočívadla na D1. Z odpočívadla jo? na D1. Oskare, jeďte opatrně, odpočívejte na každém odpočívadle, že? Teď už tmavenku, abyste, uh, prosím vás, dojel v pořádku. V neděli ve 21 hodin. Už bych býval zapomněl. Uh, s tým z hostem, počase jsem si říkal, že dám uh, zase tady prostor někomu, z toho prostředí YouTube a jeden z YouTuberů, který jsem začal nedávno sledovat, je pan Kubásek František, který má velmi ostrý a přitom originální a v mnoha případech trefný názory. Takže pan Kubásek František, YouTuber, má svůj kanál, doporučuji vám, podporujte ho. A dejte si u něj taky odběr a zvoleček, já nevím, jak to má, nebo jestli má členství a tak. Protože je to dobrý, když tady na internetu ještě nebo na YouTube můžou fungovat různý názorové proudy. A já vám ho tedy rád představím vy ho mnozí znáte, už to tady čtu, pají napíše Frantaj Borec Arka na Frantu si těším. Karel Benák píše, jak se těšíte na pana Kubáska. No tak vidíte, těším se samozřejmě jako na každého hosta, co musím říct. Tak doporučím vám v neděli, v neděli, v neděli, v neděli ve 21 hodin. Prosím, já vím, že to je neslušné, já to musím kolegovi odepsat, protože... Protože napíšu, také se těším. Vidíte, někteří lidi odepíšeme, vy to vydržíte, že? A aspoň. Tak, Xavere, tykání jste nenabídl, ale já vám taky neříkám, vážený pane Veselý, díky aspoň za toho Pavla s mě nabílet. Dopustil jsem se, uh, pane Šilhány, nějaké společenské uh, tady uh, nedokonalosti, nějakého společenského propadu proti etiketě nebo něco. Jestli ano, jak se omlouvám, tak je, to tak se někdy stane. A určitě bych nechtěl tady na streamu nebo kdekoliv jinde urazit váš jemnocit. To, to určitě ne. Tak uh, Zdravím z Kolince na Šumavě, je to čtu dobře, píše Evžen, Jindřich Čipera, vynikající, vynikající rozhovor s Petrem Hamplem, až doteď jsem si myslel, že jsou sociologové nudní. Já jsem dlouho přemýšlel, že pana já byla Pozva já jsem vás sledoval tak jako zpovzdálí, jenom a ne zdaleka všechno, co publikoval na internetu nebo na nějakých serverech jsem četl nebo sledoval. A pak jsem dospěl k závěru, že je opravdu zajímavý jako člověk. A jenom mě tam mrzelo, pro mě a pro vás, pane Čipero, jsem rád, že i pro vás byl zajímavý ten rozhovor, ale měli by to jako všichni povinně slyšet. Přátelé, pokud jste ještě to nezaregistrovali, tak na www.xtv.cz je rozhovor s Petrem Hamplem, sociologem. Ale on to zní tak jako sociolog, co to může být zajímavé, ale on opravdu um, je dobrý a některé věci tam vysvětluje velmi dobře. Tak to vás snad i poprosím, jestli byste na to mrkli, protože uh, to stojí za to a zároveň jsem jednou nebo jednou. Zároveň jsem nabídnul panu Hamplovi, aby přišel sem na stream. Ale teď z hlavy nevím ten termín, což znamená, že tak do měsíce bude hostem streamu v neděli, anebo možná uděláme nějaký mimořádný stream s hostem. To mě taky trošku baví poslední dobou. A protože to tam vlastně těch 20, 25 minut na XTV nedošlo zdaleka na všechno, na co bych se chtěl zeptat, ale bude na streamu, těšte se a podívejte se, to je takový předkrm milostná předehra, chcete-li. Uh, teď na XTV zrovna aktuálně rozhovor s Petrem Hamplem. Tak uh, tady píše Hanna Dobešová, pane Xavere, Petr Hampl napsal super knížku pro lomení hradeb, stojí za přečtení. Vím o ní, vím o ní, několik lidí mi na ní upozornilo. Petr Hampl, Prolomení hradeb, úžasná knížka, Pajina. Ano, ano. A Jirka posílá něco na napřilep, přilepšenou. Jirko, děkujeme, 10 kanadských dolarů. Jirko, já vás zdravím do Kanady. Vy jste ten, um, ohledně toho světového potlachu, jak jsme o tom komunikovali, pořád o tom přemýšlím, ale co ten covid, jako, jestli se bude vůbec někam lítat. Zatím je to tak, že když... Uh, někdo potřebuje, že je z nutných důvodů nebo za prací nebo tak, ale nevím, jestli to do té doby, ale mám to poznamenané, to, co jste mi psal, pane Jiří, moc, to musím říct, moc by mě to zajímalo, moc by mě to zajímalo. Tady někdo píše, že uh, se nebojí letadla, ale vlaku, no to se vůbec nedivím za poslední dobu, ale snad to není tak, taková hrůza. Markéta Příhodová, Příhodová, na Františka se moc těšíme, sledujeme ho, je to šikula, v hlavě to má srovnané. Já se taky myslím, že to má docela dobře srovnaný, ale uvidíme. No. Uvidíme, co bude právě tady, tak bude v jiném prostředí, ono je to taky trošku jiný, když jste ve svém studiu, u svého počítače, že se svým publikem a něco jiného je, když přijdete někam na pozvání někoho a vlastně musíte přijmout tu, to, jeho prostředí, tu, to, jeho publikum, to a ono musí přijmout vás. Zažil jsem to naposled včera. Kdybyste nevěděli, co o víkendu uh, s časem, tak se podívejte na ten můj rozhovor, na uh, můj rozhovor, no, jak jsem byl, kterak jsem byl v rozstřelu na i dnes, tam najdete někde. A, a podívejte se. <laughs> Tak tady probíráte, diskutujete mezi sebou, jak je to s tím. To je zajímavé. Dobrý večer. Zajímavý rozhovor v rozstřelu. Oceňuji, že jste byl více otevřený. Nebude XTV vydávat, upisovat akcie můj typ na koupi. Hezký večer. Martin Bergman. Uh, prosím, já toto uh, vůbec ne, neumím um, za prvé říct, za druhý uh, to už opravdu dlouhou dobu nezáleží na mě a vůbec nevím, že by uh, majitelé o něčem takovém uh, přemýšleli a hlavně ani nevím, jestli to jde, a jak se dělá, když někdo um, si může vydávat akcie, nějaký ničo prodávat. Já tady tomu vůbec nerozumím. Akorát uh, už se někdo ptal na, na, něco podobného před časem, ale teď se teď vybavuju, to bylo trošku v jiném gardu. Ale přednesu to, udělám si poznámku do telefonu, v pondělí máme zase poradu krátkou, tak to kolegů uh, kolegům a vedení XT přednesu uh, třeba je to napadné. Přesně to je důvod existence XTV, píše Jindřich Čipera, hosté, co by neměli na ČT šanci. Trošku to tak může být, trošku to tak může být, hlavní důvod je, že jsme se předčasem s kolegama trošku splašili, říkali jsme si, že budeme točit jenom videa, až až to vlastně přesahlo ty hranice toho jenom natáčení videí a vzniklo z toho takovýhle Portál, který potom už potřeboval investice, peníze a tak dále, tak to přerostlo v tu internetovou televizi, tak jak ji dneska znáte. Ale říkal jsem si, že, a já jsem to říkal včera v tom rozstřelu, tak bych se tady úplně neopakoval, je to trošku v tom, že jsem si říkal, že dobrý, aby tady byl takový médium, který prostě se bude bavit s každým. Neznamená to, že se potom každý musí bavit s tím médiem, to je jasný, to je jako mm, taky jako, právo každého, ne každý to mm, pozvání, přijme, i když takových lidí je minimum, ale jak to tak vidím, jak jsou všichni, ka každý nějak, mm, bohužel, jako mm, Nechci to tady úplně dlouho rozebírat, o toho jsme se bavili. Prostě takový, ti, takový ty velký mediální domy, tak vždycky je na první pohled vidět, co chtějí, co nechtějí. A o, pravda je, že v médiích veřejné služby, a tím o, myslím zejména ty dvě nejdůležitější televize a rozhlas, tak o, to taky, tam prostě někteří lidi neobjevují. Ale není to zase jako žádná tragédie se neděje, dokud jsou tady takzvaně alternativní média a ty tady budou tak dlouho alternativní média, jako je XTV, dokud je vy diváci budete podporovat. I buď to jenom tím, že se na ně díváte a podíváte se na reklamy, ježišmar, bucha, hnusná. A nebo že těm médiím jakkoliv finančně pomůžete. Jestli, můž, jestli máte na to chvilku, podívejte se na to video kde na XTV, kde já děkuju za to, že jste nám pomohli se studiem a myslím, že to tam docela dobře vysvětluju. Nechceme nějak moc jako na nikoho tlačit, a to jsme si s kolegama řekli, že to i mají akcionáři vlastně <coughs> takový záměr. A prosím, abych to občas zmínil, ale žádné akce typu, jako dneska, budeme vybírat peníze, tak to uh, se neděje. Uh, Pavel tady píše, když, přijde, když přijdete k moderátorovi, který vyvízí k nás, nechápu, Ladislav Trávniček, akcie nejdou XTV SRO. Jo, to máte asi pravdu. A na druhou stranu XTV SRO 100% obchodního podílu patří akciové společnosti Powermind, která má tři majitele. A to už jsme říkali všude možně v médiích a dál o tom nic nevím. Takže a rozstřel s panem Pleslem Bezva i dnes i dnes skončí. Přetáhnete pana Plesla k vám, nebude levný, ale vyplatí se. Pane Indro, nepřetáhneme, protože si myslím, že by um, my tady ve skromných podmínkách by jsme prostě na uh, pana Plesla prostě neměli prachy. <laughs> tak musel bychom mít daleko víc donátorů, ale tak to určitě nebude. Navíc já se teď asi pouštím na ten protože mě vůbec nepřísluší, abych se tady nějakým způsobem vyjadřoval k personální politice, protože na to mám vliv pouze poradní. Tak abych nedostal vynadáno, tak už jdu od toho. Ksaver, chtěl bych vás požádat, nebo dal podmět k dotazu na ředitele ČT, jak k tomu přijdou diváci, kteří si zakoupili drahé televizory Ultra HD, a TV pořady v hnus kvalitě. Na toto vůbec nemůžete, pane, rozehráli Odpověď technická věc, ale co vám můžu říct, že můžete podat podnět, můžete podat stížnost nebo dotaz jenom na českou televizi. Pravda, čím jsou jednotlivý pořady starší, tím jsou v horší kvalitě, to je jasný. Mám pocit, že to, co se točí teď, aspoň teda na mé televizi doma, já mám nějakou taky HD něco, já tomu vůbec nerozumím, ale mně se ten obraz dá krásný teda. Ale mm, chápu, že vás to naštve, když něco, ale oni se některé ty pořady digitalizují, ale i tak, no tak je to něco, je to starý, tak se dá dělat. Ale nemůžu vám říct nic jiného, než máte právo jako každý koncesionář sednout a napsat, buď toto formulujte jako stížnost, nebo jako dotaz, nebo jako podněte jedno na českou televizi, na pana ředitele klidně, oni vám určitě nějak odpovědí. A... teď byl o Kamona štěstím bez sebe, že dostal prostor v rozhovoru bez cenzury. Jo, já jsem to viděl. Já se, to bylo na tom CNN, ne? Jestli si dobře pamatuju, tak mě tady, pane Pavle, opravte. No, proč ne? tak, taky tam mají rozhovory, které jsou ostrý, konfrontační a toto bylo vyloženě. Co jsem teda viděl já, to bylo, já seděli s Okamorou na nějaký, na terase, ptali se ho na to jeho podnikání. Byl to ve skrze uh, popularizační rozhovor, proč ne, jako mě t... Podíval jsem se na to, chutí trošku jsem se tomu divil, ale vůbec nic proti tomu. Ale ne, nejsem se jistý. Myslím, že to bylo na CNN. Slíbil jsem, že vám doporučím novinku, nevím, jestli jsem to už neříkal, když tak to berte s rezervou. Uh, nejsilnější hlas. Seriál, prosím, se jmenuje. Teď nevím, jestli na Netflixu nebo na HBO GO. Na jednom z toho, na jedné z těch platform to je. Je to... Má to, myslím, šest, šest dílů nebo kolik, není to dlouhý seriál, nemá to ty řady, jako první, druhá třetí. Ale je to o tom, jak vznikla, jak fungovala stanice Fox News, a jak to tam všechno bylo, když kandidoval Obama, když pak kandidoval Donald Trump, mezi tím takový ty osobní věci, já teď nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval ten šéf slavný, oni ho pak obvidnili z nějakého sexuálního zneužívání několika žen, tam těch zaměstnankyň, že on potom nějak zemřel, našli ho mrtvého někdy v koupelně. A Rupert že je slavný mm, majitel, tak je tam prostě vybarvený. Podle mě, já se neznám s Mardokojima vůbec, ne. <laughs> mám pocit, že se tomu dá tak nějak věřit. A je to bezesporu. Buď to podle pravdy, nebo je to určitě velmi zajímavý. Tak, Lubica píše, televizor, zbytečná investícia, každou věc. A e, Petr Vyhnálek s si CNN, to byl lifestyle, nepolitický rozhovor. A já říkám, proč ne. E, oni asi dobře vědí, proč to dělají. Tak, e, přátelé, co jsem ještě chtěl. E, nebinární čeština, to mě teď jako zaujalo. A to nechám už na příště, protože si to musím ještě prostudovat článek o nebinární češtině. Rozhovor s nějakým pánem, který to podporuje, je to teď v rámci nějaké té besedy na, na, ohledně Prague Pride. Zkrátka tam líčí, jak by bylo, a to tak krátce řeknu, už to nechám plavat. Že by bylo korektní, kdybychom uh, nepoužívali ty rody jakože muž a žena, ale kdybychom říkali to, zejména v nějakém veřejném prostoru. Vyděsilo mi to, musím říct, já s tím jako fatálně s těma to věcmi nesouhlasím, rozčiluje mi to, ale ještě to pro jistotu nastuduju, abych tady nikomu neublížil. Tak těším se na příště, těším se na, pokud to půjde, udělám nějaký stream z auta zase, vypíšete, že vás to baví, já jsem za to velmi rád. Těším se, že v neděli se tady sejdeme u streamu s Františkem Kubáskem, youtuberem, no a třeba tak jako nejpozději za týden. No a když se tak potkáme někde na ulici, taky jsem to teď párkrát zažil, tak jsem rád, když se přihlásíte a když prohodíme několik řelých lidských slov. Přátelé, končí nám červenec. To znamená půlka prázdnin? No, vzpomínám si, když jsem chodil na základní školu, jak už to bylo tak trošku smutný, zřejmě půlka prázdniny, už je pryč. No tak trošku jako, pravda to ten covid mění, ale je to tady, léto je v půlce. My ovšem jedeme dál, tady žádný prázdniny, nepo, neplánujeme nic takového a těším se na vás v srpnu, to znamená už pozítří. Dneska je totiž pátek 31. července 2020, v tuto chvíli 22 hodin a 7 minut. A já mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc.